Dobrý den, v této lekci se zaměříme na to, jak v naší digitalizované době konzumujeme informace a jestli k ním opravdu všichni máme přístup. Nakolik jsou dnešní média a komunikační kanály přístupné lidem s nejširším spektrem uživatelských potřeb? Vlastností a schopností. Z pohledu lidí se sluchovým postižením a obzvlášť uživatelů českého znakového jazyka se na to budu ptát Petra Vysučka ze společnosti Deaf Friendly. Petře, vítejte. Protože ne všichni se s českým znakovým jazykem už setkali, můžete nám dát takový obzor, kolik lidí v České republice komunikuje v českém znakovém jazyce a jaký má vztah ten jazyk k češtině? Bohužel neexistují přesná čísla, vám na to, abych vám na tohle mohla odpovědět. Kvalifikované odhady hovoří přibližně asi o půl milionu osobách se sluchovým postižením v České republice a z toho je přibližně 10 tisíc uživatelů českého znakového jazyka. Oddělovat ta, tyhle ty dvě skupiny je velmi důležité, protože mají do jisté míry odlišné potřeby. Kdybychom si představili, že budeme mít například v televizi titulky, tak ty jsou přístupné opatření pro lidi, kteří špatně slyší nebo ohluchli v průběhu života. Ale pro nás, pro neslyšící, už to tak přístupné není. A je to proto, že český znakový jazyk je jiný jazyk než čeština. Čeština pro nás je cizím jazykem, který se musíme učit. A vlastně proto je to trošku bariérové. Mezi znakovým jazykem a češtinou neexistuje žádná souvislost, žádný vztah. Znakový jazyk má jinou gramatiku, jinou strukturu a my se vlastně češtinu učíme jako cizí jazyk podobně jako vy angličtinu. U, když už jsme u té angličtiny, je ale výhodou, že má například pevný slovosled, když to čeština je jazyk flektivní a na naučení se poměrně náročný. Takže nemůžeme říct, že by všichni neslyšící uživatelé znakového jazyka měli dobrou znalost češtiny a že by četli a informacím stoprocentně rozuměli. Proto psaná forma češtiny pro nás není stoprocentně přístupná, pro nás přístupnost rovná se tlumočení či překladu českého znakového jazyka. V roce 2022 jsme v rámci Českonorského projektu provedli sociologické šetření s novináři a s experty vlastně v médiích, s odborníky v médiích. Z něho vyplynulo, že téměř dvě třetiny z 620 dotázaných si myslí, že vytvářet obsahy pro lidi a o lidech s postižením by mělo být odpovědností soukromých a veřejnoprávních médií. Za pozornost stojí ale i to, že nezanedbatelná část dotazovaných, 29%, tuhle roli přisuzuje pouze médiím veřejné služby. Z vašeho pohledu, Petře, je potřeba více v českých médiích mluvit s lidmi a o lidech s postižením a je to převážně role veřejnoprávních médií? Tohle je trošku složitá otázka a já to vidím ze dvou pohledů. Jedna je, věc je to, jakým způsobem médium o určité skupině hovoří a, a vypráví, ale... Pro mě je mnohem důležitější to, jakým způsobem je to médium pro tu skupinu přístupné. Konkrétně pro nás, pro lidi se sluchým postižením, je mnohem důležitější to, jestli pořady toho média jsou z titulky, jestli jsou tlumočené do znakového jazyka. Je to mnohem důležitější, než to, jestli o tom, jaké potřeby mám, pojednává. Protože já potřebuju ten obsah, který to médium vysílá, mít také přístupný. Já potřebuju ten přístup k těm informacím. A ono zároveň tohle opatření působí osvětově a vlastně splňuje to, že lidé se... Dozvědí a pochopí, jaké potřeby my máme. A to je možná mnohem důležitější. V České republice už od roku 2019 platí zákon číslo 99 lomeno 2019 o přístupnosti internetových stránek a mobilních aplikací. Jak to z pohledu přístupnosti vypadá v médiích? Když se vrátím ke zmiňovanému průzkumu, tak 4 z 10 dotazovaných mediálních pracovníků tvrdí, že jejich média nejsou přizpůsobená lidem s postižením a jinými uživatelskými potřebami, jako přístupný design, tlumočení do českého znakového jazyka, a 38 neví. Takže se o médiích, ale často ani o stránkách mnohých ministerstev nebo veřejných institucí nedá říci, že by jejich komunikační kanály, včetně těch digitálních, byly přístupné všem občanům. A to zesiluje rizika a negativní dopad na lidská práva těchto komunikačně vyloučených občanů. A očividné to bylo v době pandemie COVID-19. Je to tak? V tomto období, při začátku pandemie, se to velmi ukázalo, jak nepřístupné přístupná média a informace jsou. V té době začalo být pravidelně tlumočeno pořad události v české televizi. Do té doby tlumočený nebyl, ale bylo to jediný pořad, který vlastně tlumočený je a nebyly překládány webové informace na webových stránkách, infoletáky a tak dále. To znamená, že pro nás to byl vlastně jakoby jediný stoprocentní zdroj informací a zároveň to není příliš Dobré, mít jenom jeden ten zdroj. A zároveň spravodajský pořad je poměrně náročný svým stylem. jsou to, Ty informace jsou předávány velmi nahuštěně, rychle a vlastně i to je problematické. Bylo by potřeba mít více zdrojů a zároveň i různá ta, ta média, protože je potřeba uvědomit si, že například pokud mám nějaký leták, tak ho... Mohu zpřístupnit pomocí nějakého videa v QR, QR kódu, ale zároveň mohu pracovat i s tím textem, který tam je. Ten text může být nějakým způsobem jednodušeji napsaný, může být vlastně přizpůsobený skupinám nejenom nám neslyšícím, ale uvědomit si, že ty letáky čtou lidé, kteří jsou seniori nebo mají stejně, jakoby, stejně jako my neslyšící český jazyk, jako, ne, ne jako materský jazyk, a i těm by bylo zapotřebí ho přizpůsobit. A co změnám v přístupnosti brání? I na to jsme se ptali v průzkumu a 80% respondentů uvedlo, že to jsou nejspíš finanční bariéry. 75% uvedlo, že specialistů na přístupnost je málo a jen 22% obvinilo z nedostatečné přístupnosti redakční politiku. Jak to vidíte vy? To je také náročná otázka a bylo by nefér říct, že se, že se to netýká financí. Ale domnívám se, že je to hlavně o tom, že... Je potřeba na to myslet. Je potřeba myslet na to, že přístupnost zajišťují lidé, kteří jsou profesionálové, ty za svoji práci pochopitelně musí dostat zaplaceno. A chybou je tedy spíš nějaké finanční řízení a plánování, připravit si rozpočet předem, připravit si to, že budu potřebovat náklady na zajištění té přístupnosti. Zároveň vy jste mluvila o legislativě, ale já se domnívám, že to není jenom o tomhle jednom a mnoha dalších zákone, zákonech, které už existují, ale že je to o tom, že bychom měli myslet. na to, že chceme být přístupní, že chceme, aby u nás ve světě plánovala rovnoprávnost a lidé se k informacím dostali tak, jak potřebují. Co a jak jde zlepšit pro komunitu neslyšících? Zmínil jste videa v českém znakovém jazyce, pomalejší zpravodajství, více zdrojů informací. Pro naše budoucí novináře a žurnalisty v praxi, kde najít nějaký seznam doporučení? Doporučoval bych se pro tyhle ty případy obracet na organizaci ASNEP, která je střechová organizace, združuje řadu organizací, které se zabývají ať již poskytováním služeb a, a nebo jinými aktivitami směrem ke komunitě neslyšících a dalších osob se sluchovým postižením. Zároveň komunikují s vládou a oni budou určitě schopni poradit, co a jak ideálně udělat. Pandemie COVID ukázala, že nedostatečná přístupnost komunikačních médií a prostředků může ohrožovat zdraví a v extrémních případech i život. Stejná situace se může vyskytnout i v krizích, kdy potřebujete zavolat zdravotnickou záchrannou službu. Jak umožnit, aby nevidomí a neslyšící, stejně jako lidé, kteří z různých důvodů třeba nemohou mluvit, se dovolali pomoci? Jedním z příkladů je aplikace Záchranka. Já vítám Marie Brindzákovou. Marie, k čemu aplikace Záchranka slouží? A já jen řeknu, že je to neziskový projekt, aplikace je zdarma a je to zapsaný ústav. Aplikace Záchranka slouží k přivolání zdravotnické záchranné služby. Od roku 2018 také Horské služby a Vodní záchranné služby Českého Červeného kříže. S tiskem nouzového tlačítka se z aplikace přenáší na dispečing informace o poloze volajícího a také veškeré informace, jak zdravotní, tak osobní, které má vyplněné ve svém profilu dnes už záchranka není jenom taková ta záchraná brzda, ale slouží jako komplexní nástroj, díky kterému se krizovým situacím můžete vyhnout. K těm preventivním funkcím patří například lokátor, varovná upozornění nebo modul první pomoci. A v který moment jste si řekli, že taková zásadní aplikace, která zachraňuje životy, musí být přístupná a použitelná i lidmi se sluchovým nebo zrakovým postižením? Ten podnět vzešel z komunity zrakově postižených. Nás oslovil Karel Gibiš, což je nevýdomý programátor, který s námi spolupracoval na vývoji aplikace tak, aby byla stoprocentně použitelná a funkční pro zrakově postižené. A tam vlastně vzniklo tlačítko Nemohu mluvit. Až hovor s dispečerem na lince 155 znamená zahájení záchrané akce. Pokud nemůžete mluvit, zmáčkněte tlačítko Nemohu mluvit, které najdete vlevo dole na hlavní obrazovce. Takto odešlete nouzovou zprávu, kde jednoduše vyberete, co se přihodilo. Vy v aplikaci Záchranka myslíte na lidi, kteří mají postižení nejenom to dlouhodobé, trvalé, ale na ty, které je mají i přechodně, například kvůli úrazu nebo protože dostali mozkovou mrtvici, nemůžou pořádně mluvit? Přesně jak říkáte. V vlastně všichni se můžeme dostat do situace, kdy budeme mít téměř stejné podmínky jako zrakově či sluchově postižení. Například na horách nějaká lavina, velké, silné zranění, případně nějaká bolest tak velká, že člověk není schopen komunikovat hlasem. Případně v zahraničí, kdy vzniká jazyková bariéra. A říkali jsme si, že když ta funkce existuje, tak aby byla využitelná pro všechny. Záchranka je jeden z mála příkladů soukromých iniciativ s mezinárodním přesahem, která myslí na lidi s postižením a lidi se speciálními omezeními, což se v případě zranění může stát přechodně každému z nás. Aplikací, webů a digitálních médií vznikají ale v Česku ročně desítky, možná stovky. Kolik z jejich tvůrců a vývojářů myslí i na lidi s postižením? V tomto díle jsme viděli, že cesta k přístupným technologiím, digitálním médiím a platformám je v České republice ještě dlouhá. Přitom přístupnost není jen otázkou lidských práv nebo plnění existujících zákonů a mezinárodních závazků. Tvůrci a provozovatelé digitálních médií a technologií, stejně jako novináři, by si měli uvědomit, že rozšíření přístupu lidem s nejširším spektrem uživatelských potřeb, vlastností a schopností znamená také rozšířit svoje publikum, cílové skupiny a počet klientů. Je to tedy i biznisová příležitost. Přístupnost není jen pro lidi s postižením. Přístupnost se týká každého z nás. Díky za pozornost a podívejte se i na další díly kurzu.